Já vás zdravím, ryby, tady je Radžníš. Samozřejmě zdravím měsíční ryby. A podíváme se do karet, jak nahoře, tak dole. Co vás v tom září čeká? S čím se budete vypořádávat? Samozřejmě si pro doplnění můžete podívat na výklad podle slunečního znamení. Tak, jakou střední kartu tady máme vzpomínku? Takhle, v první řadě mě chodí říct, že mně přijde velmi nadějeplná tahle trojice karet. Už jenom svými barvami. A ta vzpomínka, a tam mi chodí, že se jedná o vynoření vzpomínky, která má výrazně změnit vaši energii. Ať už je vaše energie dynamická, nebo krutopřísná, nebo jakákoliv jiná, bude potřeba její proměny. A v základě se tady jedná o zněžnění člověka, o zněžnění jeho přístupu k životu. A to proto, aby se mu ulevilo, v tom životním nastavení, aby mohl dál vykonávat práci, kterou dělá. Chodí mi totiž, že se má změnit v září vaše vnitřní nastavení, aby se vám ulevilo v situacích, které vyřešíte. A chodí mi, že vlastně v tom září budete pořád pátrat někde ve své mysli, co by vám pomohlo. Z hůry se totiž tady na vás valí energie, která říká, hledej dobrou radu nad zlato. Jenže která ta rada je vlastně dobrá. Vy oproti tomu máte okamžitě obranu, takže z nějakého důvodu tady jdete do role určité oběti a přitom byste potřebovali a trošičku zpracovat kritiku, která se k vám nějakým způsobem nese, a nebo i vaši vlastní kritičnost, a potom je důvod o to víc být něžný. Je tady zkrátka dvojí nastavení. Buď se to bude dít vám, anebo vy to budete způsobovat druhým. Buď se budete snažit trestat ty druhé a vlastně sloužit jako taková zdvižená ruka, nebo zdvižený prst, nebo zdvižený bič, a druzí od vás budou dávat ruce pryč. A nebo se to bude dít zkrátka vám, že ti druzí se budou snažit o to, aby jste byli potrestaní, nebo vaše pýcha. Ale v obou případech je klíčem ta něha. To znamená, vy potřebujete přestat být v obraně, a nebo druzí potřebují přestat v té obraně. A v obou případech klíč je něha. Buď být něžný k druhým lidem, anebo se spojit se svou vlastní něžností a měkkostí a zapomenout na nějaké obrany. To, proč o tom takhle mluvím, je, že tady máme kartu mikrokosmu. Tady je úplně zcela jasné, že váš vesmír, který je skrytý uvnitř vás, vytváří podmínky pro to, aby tyhle ty situace vznikaly. A to, co se má vlastně nastolit, je, že do vašeho života vstoupí mnohem více vůně, chutě a vášně, což vám dá určitá křídla. Ale v tom základním nastavení, které vy tam máte, je to zkrátka nemožné. Tak proto ta změna těch energií. Chodí mi, že je tam příčinou určitá frustrace s chybějící vize. Že když se podíváte na to září a na ty další měsíce, tak tam vlastně nevidíte žádné optimistické vyhlídky, nebo to spíš vidíte jako nějakou tmavou bránu, takže konec konců tady máme bránu do tmy. A
Je tam taková jako neochota se věcí účastnit, neochota jít do věcí a potřebujete do toho života mnohem víc světla. A to světlo tady zastupuje mnohem vyšší vibraci. A to za prvé, ale za druhé vyšší vibraci, která je spíš v té andělské energii, aby se vlastně změkčilo to srdce, aby se pročistila srdeční čakra. Chodíme, že vlastně do té doby jsou tu setkání víceméně prázdná, že se tu nesetkávají srdce, spíš se tu setkávají ega. A chodíme, že tady jsou i určité věci, které se s vámi vlečou už delší dobu, třeba i od dětství, kdy někdo vám přistřihl křídla nebo někdo druhým, že to je taky ten motiv, proč se to děje. A ty přistřižená křídla způsobí to, že vlastně klopítáte, ale nejdete tou životní cestou. A vy, abyste neklopítali, tak potřebujete mnohem víc úžasu. A pak to přistřižení těch křídel, které se neustále opakuje, budete vnímat víc jako tu konstruktivní kritiku, ale nikoliv jako osobní útok proti vám. To, proč mě to tady i vedlo k tomu dívat se na to z obou stran, je proto, že tady karta sudiče, která hovoří o sdílení vědomí, o propojenosti duší. Že vlastně vaším cílem není se teď vydělovat a izolovat, ale vaším cílem je se spojovat s druhými lidmi, vytvářet vlastně důležitá spojení. Přičemž ta důležitá spojení neuděláte ani tou konstruktivní kritikou, mimochodem. Že vlastně se budete muset naučit víc teď ten život vnímat tím srdcem, kde je obsažena ta vůně, vášeň, chuť. A chodíme, že v tomhle tom nastavení je hodně důležité si i pracovat s andělskou energií. Takže tady máte ryby jednoznačnou výzvu k tomu, pokud jste plánovali projít si třeba andělským zasvěcením, nebo pokud jste zasvěcení, znovu se vrátit k symbolům z andělského reiki. Samozřejmě pokud máte klasické andělské reiki nebo jste mistrem v tomto energetickém systému, možná přišel čas na rozšíření. Concordia Kaelestus, třeba síla 354 andělů, nebo jiná, jo, která vám přijdou do cesty. A pokud jste nováčci, tak možná je na čase se vůbec spojit s těmi energiemi. A já tady ty věci říkám, protože tady máme tu informaci dobrá rada nad zlato. Chodíme pod těmi kartami, že totiž mohou nastat takové situace v tom září, kdy z nich budete mít hodně jako těžkou hlavu ve smyslu takové zavařenosti, že už tam není možnost něco vymyslet, že vás to vlastně dotlačí do kouta, kdy se až i jako vybrečíte, že už nevíte, jak vyřešit tu situaci a klíčem je vlastně nějakým způsobem přepojit vaše vědomí nebo začít nějakým způsobem sdílet. Chodí mi, že abyste mohli sdílet vědomí, tak potřebujete být tomu faktu otevření, že potřebujete dát vnitřní ano tomu, že můžete získat z informačního pole informace, které potřebujete tím, že se jenom prostě otevřete. Propojenost duší, která tady na mě pořád tak jako pokukuje, mi ještě říká, že je hodně důležité, s kým se spojujete. Asi bude na čase vyhledat takové duše ve svém životě, které vás nějakým způsobem posunou dál a chodí mi u vás tady takový aktivnější přístup, že to už nemůžete jako jenom dávat do placu jako ve slovech, ale musíte začít ty lidi, ty situace hledat. Když tady hovořím a sedím tady nad těmi kartami, tak úplně zřetelně cítím takovou energii kudly zaražené do hlavy. Jo, že mi chodí, že si na tohle vzpomenete až ten moment, kdy budete mít úplně zoufalství, jako kdy se to až jako vykulminuje, že do té doby tomu nebudete přikládat nějakou velkou důležitost.
Hodně mě tady drží pozornosti i ty tři bílé čáry, které představují nějaký přechodový rituál z vaší minulosti, který byste si měli znovu teď jako pro sebe otevřít. Něco ve smyslu, že jste pozapomněli, proč jste nějaký rituál dělali. Mohli jste projít, nevím, lesní chýší, mohli jste projít dunkelterapii, mohli jste projít naturterapii, čímkoliv, tak se teď jenom vraťte k ziskům z toho a uvědomte si, proč jste tam šli, co jste získali. Zvědomněte si všechny své duchovní zisky. Podstata bytí. Podstata bytí, to je teď to klíčové pro vás. O čem ten život je? Že to září bude vhodné pro zodpovězení si těchto z těch otázek. Ale vy tu otázku musíte aktivně aktivovat každé ráno. O čem můj život je? A pak si pozorovat, co všechno mi k tomu vlastně chodí. Co se týká těchto doplňujících karet, mě tam pod nima chodí, že je potřeba neúrodnou půdu zrýt. Do neúrodné půdy, kterou jste zrili, potřebujete zasít a pak vlastně tu půdu i nějakým způsobem ochraňovat a zvelebovat a vytvářet prostor. A zároveň v kombinaci s tou vzpomínkou mi chodí, nevrací se vám na mysl nějaké místo z dětství, které bylo pro vás důležité? Třeba jste jezdili k babičce a k dědovi a pracovali jste na poli nebo na zahradě. Nebo jste jezdívali k tetičce, která měla nádhernou, blahodárnou zahradu, ve které se vám dobře pobývalo. A chodí mi pod těma kartama, abyste nepodceňovali sílu dělat z těch míst, abyste je navštívili a dočerpali tam svoje paterky. Tak jo, mějte se krásně, budu se těšit příští měsíc.